body of a chair. Could you lower it down a little? Yeah. Jak se řekne pomalu? Slowly. Kolik to váží tak? Ani ne 20. Na co má 20 kg? Tady lezou ven. Oh, tam jich je. Tady má lezou ven. Tady je díra. To je všude. Díra. Ne, teď vidím. Musíme vzít tak, jak jsou. To nevidím. A ty kletěli ty africký včely a napadli a ty museli to. Ty jačeli lvy, jak jej bodali. Ty prej jsou hrozně útočný. And then, right now, slowly down. Yeah, and down. Tahle byla pětce, ta podlážka druhá já. Hey, that's excellent. That's fine, that's fine. Let's put the drivers on the iron deck. Yeah, tak. Jak to tam chceš dělat? Otočit to? Jo, otočit. Vyškem dolů. Pesný. Chceš to dát víc tam, nebo takhle? No, možná, že víc tam. Tak, dobrý. Druhou? Pomalinku běžte radši. Ten, kdo jde pozadu, tak to má jasný. Špatný. Tak, vlesíme si to. Tak. Tak. Můžeme ještě se dělat dva ke mně. Jo? Tak. Jo? Perfekt. Perfekt. Tak. No a teď. House is back. I don't have the fingerprint. Yeah. Okay. Wait. Yep. So ready? 3, 2, 1. Yeah. Tak. Pomalu, chlapi, jenom. Pomalu. Nic nežeňte. Okay, yeah.
pan Roj přemyslíte Petře bez uvazování. Asi jo. Jo. Počkej, ten vršek si oddělejte. A kvůli mají novou podláž. Je. Trošku to tady lítá. Jo, asi jo. Chceš tady nechat tady ten dýmák? Jo, já jim trochu okouřím. A já jdu pryč, protože to kolem mě začíná lítat. Ty se vyhrnuli ven, až vyrazili tu loučku. Tam to začalo hučet najednou. Tam bych nechtěla být. A ty spodky máš zastrčený. Co? Ty spodky jak na větrání máš zastrčený. Tam jo. Ty se vyvalili.